Čau, dě, vítám vás v TGPTZ. A máte nové video a to na hru FIFA 16. Dneska se zahráme ženský tým německý proti USA. Je to novinka FIFA 16, ženský týmy. Tak se máte podívat, jdeme se to zahrát. Volné kopy. OK. Jo, pěkně se to dalo, pěkně. Jaký, jak se jmenuješ? Šašič? O, teď už to netrefila teda vůbec. O, nabze mno. Škoda. Zase ze mno. To je škoda. Holka. To bylo nad. Zase nad. Jak to? No, to bylo ty vole. No comment. No, to je úplně mimo. Nevadí. Zátelák Německa proti USA. To bude hodně zajímavé. Ty jo, tam je lidi. Tam je lidi úplně, ty jo. To je mazec. I tam jsou lidi, hej. Cože? To jsem ještě neviděl. Tak, bude asi hymna. Jak to tak bejvá. Že národňáky. Jo, už to hraje. Tak, sestava, to vůbec neznám, ty jo, ženy. Ženský fotbal vůbec nesleduju, já nevím. Totnice, Zhodí zápasu, že žena, jak jinak? Tak, jdeme na to. No, tady je šašič, to jsme viděli už. Jo, pak že to nepůjde. Krása, zase další gol. To je akcička tohleto. Jeden, dva. Trojka. Pěkně čtyřka, jo, a gol. Pátý, boty, gol. Pěkný, pěkně.
Mě faulovala. A nic, jo. Co to dělá? To je moc. Jeden, dva. Na rovinku jsme pěkně, jo. Zase krásný gol. Prostě holky umí, no, německý. To je hustý. Tak. Nějaký pop, jo, co to je za holku? No, jdeme, neznám. Zase, šašič. Už jsme z dálky. No, pěkný zákrok. Pěkný. No, to je škoda. Oho. To chce, máš tam míč druhý, no. No, klička se jde. Nevyrazila, bohužel. Ježíš Maria, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Sorry. Já vím. No, pardon, jestli mi to. Au, au. Se úplně zkroutil z toho. Pojďte, jdem. Tak, teď komu zase dáme, no? No, to bylo nad. Vysoko moc. No, pojď, pop. Míříme s popí nějakou. No, jdej! Šašič! Je to tam, ohoho! Skoro jsem to dal, skoro. Ty jo. To bylo nad. Docela dost nad. No. Fuh. Ne, bače, follow nebudeme. Šup, jdem. Holka, co děláš? No, tak si to nechat vzít. Kopit je kam pryč, sakra. No, šašič! Je to tam! Co je máte tady gol? Zase se to lež. Krásný gol jsme dali, hodně krásný. Nemi to. Dali. Šup.
Vedem. Ježiš Maria, to nebo to nedala. Ona to nedala, to se není pravda tato. Ona nedala, ty vole. Teda ne, vole. No, holka, ty se netrefíš už. No, pleťa za náma. Hezký, no. Hezký západ letím. Větší dáby výměnu. No. No za koho sakra dáme? Nějakou Petru. Tak. Tak, jdeme na další poločas. To je gol, co? Lidi. Další ústej gol. No, pěkně, patičku, ne? Gol, teďka, úplně. Tam sedí jak nic. No, haha. Krása. Moc krása. Tak, je vydále. Šaši to vzala, šašič. Dělej, dělej, dělej tu, dělej. O, bzevno jsme dali, krásný bzevno jsme dali. No. Offside, jo? Je, to byl offside gol. Škoda. Ojo. Bohužel je to offside. Ne, to je moc. Ne, nebyl to. Pojď. No. Mám přidávky hezky. Zpátky, pojď, běž. Co děláš? Kam se běžíš? Ježíš. Oh, gol. Je to tam. Oh, další krásný gol. Jsem tady otočil hezky, otočka. A zcela. Tak to má být, ne? Krásný, krásný. 5-0 máme. Laky, dejte mi to. Oho. Pojď. To bylo moc. To bylo hodně vysoko nad. Zadáme se chvilku za brankářku. Tak pojďte, ne? Zkusme to vychytat. Ha, no, hezký. Já to zkusím.
Zkusíme hrát gola s brankářkou, ne? Zkusíme to, ne, lidi? Se nám to povede, teda. Jo, dali jsme ho. Brankářka dala góla. Brankářce, haha. Tak to je moc. Tohle je fakt moc, tak už. Máš ho tam? To se povedlo zase. Tak, ještě máme 10 minut asi. No, spíš 5. S tím časem. A úplně čubí, ne? Má úplně neví, co se děje. Ach, bože. Úplně nechápe brankářka, co se děje. Ha, 7-0, hezký, hezký. Pa, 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 vem, mi to. No, co to bylo? Ne, on to je brání, on to je brání. Ne! Zvíjáte, holky, holky! Státí mimo, ne? Zase netrefí ani tu USA. Jo, konec! Je to doma v Německu! Krása, krása. Deutschland! Ha! Tak to se nám povedlo, lidi. Tak jo, pokud se vám líbilo, dejte odběr, dejte like, napište komentář a uvidíme se u dalšího videa nějakýho. Takže čus! Díky moc! Zase do nás!